Vítejte u dnešního vlogu a dneska vám chceme ukázat, co nosíme v kapsách. Takže prvně začneme. Já v kapsách nosím jenom jednu věc, dvě věci. Kapesník posmekaný a tenhle mobil, co je napsaný Samsung, ale vím, že je asi tak systém Alcatel. Když bych to tak vzal plus minus, že... Jinak, počkej, kurva, nesmíme tlačit dozad, moment. Co to kurva je? Líže. Jinak to je všechno, co mám v kapsách a teďka kolega Vlky z vám ukáže, co nosí v kapsách. On běžně normálně do školy a po ulici, takže... Fuj. Takže, čím bych začal? Začal bych tou nejdůležitější věcí, která je v srdci každého normálního člověka a tím je určitě tady tato luxusní pila, kterou nosím vždycky u sebe. Nikdy nevíte, koho potkáte venku, kdo vás jakože našle, takhle vezmu do ruky. Nebo doma, když táta zavolá na večeru, tak s tím přispěchám. Nechceš nařezat řízky, tato? Ten salát je nějaký tvrdý, pojď, já ti ho nakrájím. Není problém, všechno bude. Tak to je tak jako, co mám ještě mám tady, tyhle, koukejte na to. Kurvy z New Yorku, 800 to stálo a co v tom je? Co dál už nosím u sebe, takže to je taková moje kozelná vesta od Harryho Pottera. Tady, já jsem totiž kouzelník. A mám, dále mám u sebe vždycky plechovku piva. No, ještě z minulého roku. A tady takovéhle luxusní. Když budu opadat hovna, tak já jsem vždycky připraven. Co dávám u sebe? Mobil, peníze, tak to už víte. A ještě tady mám, ty vole, takovýhle problém, ty vole, ale neuvěříte tomu, ale kamínek v botě jsem měl, mám tam asi 2 měsíce a neodvážil jsem se podívat, říkám, že je takový malinký, tak to nevadí, mám mě na skalku. Tak to je tak všechno jako, co bych chtěl říct. Fuj, ty rovnátka si teď do kůny. Vrač, nejsou moje, co jsem našel venku. Ty našiš dvou věci z rovnátka? No. A nebude to někomu chybět? Ne? Hanka ukradla a dala mě. A Hanka? Už ze 4. třídy. Aha. Dobré, no. Tak. To je všechno, co máme v kapsách a těšte se na další vlog, který natočíme asi v průběhu ještě dneška možná nebo zítřka.